Zdravím vás, přátelé, já jsem Kuba, jsem tu po dlouhé době, jsem rád, že jsem zpátky. Každopádně, jelikož je ráno, tak jsem si říkal, že bychom si mohli vyzkoušet pro změnu nějakou dobrou snídani. Vajíčka má rád každý, doufám, já je miluju. A jelikož jsem dostal na zkoušku tohle fešáka, horkovzdušnou fritézu, s kterou jsem předtím nikdy neměl možnost cokoliv dělat a rád to vyzkouším, tak bych zkusil třeba nějakou omeletku. Četl jsem, že s tím jsou ty recepty bezvadný, že je to bezstarostný, jelikož je to smart, všechno děláte přes telefon, přes aplikaci, tak mě docela samotného zajímá, jak to funguje. Věřím, že třeba někoho z vás taky. Tak se na to jdeme podívat a uvidíme, co z toho vyleze. Tak jdeme na to. Takže použil jsem 3 domácí vajíčka, mám tady sýr grana padano, 3 šedé rajčátka, nějakou domácí bazalku, sůl, pepř a kokosový olej ve spreji, ten používám rád. Takže začneme tak, že si klidně můžeme dát ten kokosový olej do této mističky. Trošku si tam dáme. Vajíčka si rozklepneme do mističky. Nakrájíme si rajčátka. Já se dělám takové čtvrtinky. Tak, teď je to jednoduchý. Popepříme, posolíme si vajíčka. Tak, vajíčka si vylijeme do mističky, která patří do té horkovzdušné fritézy, to si pak ukážeme. Tak, přidáme si tam rajčátka. Kdo by chtěl, může si tam přidat třeba cibulku, slaninku, cokoliv. Já si dělám takovou lehčí verzi. Dáme si tam bazálku. Tak. No a zastrouháme si to sýrem. Sýru si tam dejte kolik chcete, to je na každém. Mně to stačí takhle. Tak, friťák vypadá takhle. Já si myslím, že se té značce moc povedl. A líbí se mi ta antracitová tmavá barva. Ten friťák je samozřejmě smart, to znamená, stáhnete si apku do mobilu a máte tam předvolených fakt stovky receptů, který vám poradí nějakou teplotu, jakou dobu, jaký ingredience, takže si to jenom vlastně v mobilu nastavíte, dáte si ingredience dovnitř, zapnete start a na mobilu i uvidíte, jakou dobu ještě vám bude trvat smažení tím horkým vzduchem. Jo, já vám potom samozřejmě tu aplikaci ukážu, jak to vypadá. Každopádně uvnitř je nádoba, do které vy si dáte potom vlastně tu menší mističku. Můžete to dávat samozřejmě do toho, je k tomu spousta příslušenství, jehly na pečení, na špízy, jsou tam různé mističky, hrnce, opravdu je to variabilní, můžete v tom dělat úplně cokoliv. Jo. Já vyzkouším tyhle vajíčka, samozřejmě dáte to dovnitř. A pak tohleto celé dáme vlastně do té fritézy. Tak, já jsem si našel recept, kde to dělali na nějakých 170 stupňů. Já si dám 170, možná 165. Udávali 12 minut, já bych dal nějakých 10. A uvidíme. Dám start. A friťák jede. Ani nějak hodně nehučí. Zkontroluji si potom aplikaci a uvidíme.
Těch funkcí, jak vidíte, je tu spousta. Namražené věci, hranolky, zelenina, ryby, zahřívání, jenom když byste potřebovali ještě chvilku čas, tak si to samo bude ještě zahřívat a uvidíme. Tak, za 10 minut jsme tu a jsem na to zvědavej. Tak zatím. Tak to vypadá, že máme hotovo, dámy a pánové. Jsem trošku nervózní, docela mě zajímalo, jak to bude vypadat, až to otevřu, no. Tak jo, tak jdeme na to. No ale tak to si děláte srandu. To vypadá nádherně, koukejte na to. Ale tohle je teda jako nádhera. Tak já si to vyndám a koukneme na to, jak to vypadá. Zakrojím a ochutnáme, to je jasný. To krásně podebrat. No podívejte se na to, tak tohle je brutální. Koukněte na to. Tak přátelé, tak se do toho jdem vrhnout, ať to není studený, vypadá to nádherně, jako nádherně to voní, jo, ta bazalka a ty rajčátka, to je prostě super. Já tady kus zakrojím a uvidíme. To jsem ani nečekal, teďko jako beze srandy, je to výborný, je to vláčný, žloutky se udělaly teda víc, to bych příště dal na méně stupňů, chce si to asi vychytat. Ale vevnitř nejsou. Musím vám říct, přátelé, viděli jste sami, jako to bylo za minutku přichystaný. Dal jsem to tam, nemusíte řešit, můžete si zatím řešit svoje věci. Jednoznačně chutná to výborně. Dokážu si představit, ráno vstanete, potřebujete si připravit snídani, nahážete to do toho, zapnete, jdete si řešit svoje věci, čistit si zuby, připravit děti, cokoliv prostě udělat, co potřebujete a máte to hotový. Jakmile to skončí, tak už vám to tam udrží jenom přihřívání, takže vy se o to vůbec nemusíte starat. Kdybyste na to náhodou zapomněli, vypne se to samo. Kdybyste to chtěli stopnout dřív, vypnete si to přes telefon. V aplikaci to vidíte. Pustíte si film na Netflixu, dáte si píct maso, cokoliv. Viděl jsem, že se v tom dá dělat opravdu všechno. A nemusíte se o to fakt de facto starat. Jo, je to super. Určitě to není poslední recept, co si v tom vyzkouším. Doufám, že se vám to líbilo. A schválně mi napište do komentáře, co byste chtěli vidět v tom friťáku, abych udělal. Viděl jsem snad, že se tam dá dělat celý kuře. Jo, jako nedokážu si to představit. Křídla, prostě brambory, všechno. Samotný by mě to zajímalo. Klidně napište mi, co byste chtěli, abych v tom friťáku udělal. Koukněte se na net, napište mi to do komentáře. Ten nejzajímavější nápad já velice rád udělám a doufám, že to bude super jako tohleto, protože fakt mě to velice mile překvapilo. Je to bez práce. Jako fakt bylo to hned hotový. Tak jo, tak snad se vám to líbilo. Kdyby vás cokoliv zajímalo, pište mi do komentářů, všem vám odpovím. A jestli se vám video líbí, dejte like, dejte odběr, mě to pomůže samozřejmě a budu se na vás těšit u příštího videa. Tak se mějte, čau!